Jak se oblect na svatbu? Napsali jste mi spoustu žádostí, ať udělám outfit se zelenými doplňky. Tak tady to je. K tmavomodrému obleku a bílé košili nahodím zelené šandy v odstínu Sage Green a doplním je zeleným motýlkem s Rima s květinovým motivem. Tento motýlek okamžitě posune každý oblek do svatebního stylu. Vzor je velmi elegantní a na svatbě je to ideální volba. Pokud budete mít na sobě i sako, tak nezapomeňte přidat kapesníček, který celý outfit sjednotí. Tenhle je bílý z a bude ladit se vzorem pivoněk na kravatě. Ať je trochu sranda, tak přidám zelené ponožky z puntíky. Přidejte hnědé boty a můžete vyrazit. Všechny stylové svatební doplňky k obleku najdete v našem e-shopu na www.bubibubi.cz